českými filmy v rámci festivalu RecFest, který pořádala Fakulta multimediálních komunikací ve Zlíně. Co nového přinesl třetí ročník, nám prozradila Kamila Bělešová, jedna z hlavních organizátorek RecFest. My jsme teď udělali otevřený pásmo, kde vlastně se můžou přihlásit úplně všichni amatéři i z celé České republiky i Slovenska, takže tam je spoustu jako novinek, že nový filmy, že jsme to předtím neměli, že se týkalo vlastně jenom filmů univerzity, naše filmy, a teď jsme ještě udělali vlastně pásmo zahraničních filmů, kde spolupracujeme s polskými školami. Co pro vás jako organizátorky znamená největší riziko? Tak nám se stala jako taková dost smutná situace, že jsme festival vlastně měli organizovat v velkém kině, které kvůli stopice bylo zavřeno městem. Takže tohle to bylo jako velký problém a tohle to je asi ty největší hrozby, který nás může čekat, že vlastně ten prostor, kde ten festival má být, tak z nějaké situace to prostě nějak změní. Takže asi tohle a jinak my jsme na tom pracovali přes čtvrtě roku, takže vlastně všechny ty rizika prostě se snažíš jako minimalizovat úplně na nejmín. Takže ten prostor asi pro nás je vždycky ten bod zlomu, kdy si říkáme, jako, že tam to může kdykoliv vlastně nevýjít. Součástí doprovodného programu třetího ročníku studentských filmů RecFest byla i diskuze s porotci, která se odehrála v kavárně Továrně. Ale dneska prostě ty lidi už můžou sedět doma a mají strašně moc způsobů, jak strávit večer, a někdy levným způsobem, někdy úplně zadarmo. Jo. Takže prostě je jako těžký jako najít ten důvod a dát těm lidem důvod jít právě na tohle. Tohle musíš vědět. Jak hodnotíte snímky, které jste měla možnost zhlédnout na filmovém festivalu RecFest? Já jsem strašně překvapená, protože jsem myslela, že tam budou jako mezi těma snímkama nějaké větší rozdíly, že tam budou něco jakoby hodně slabý, nebo že tam bude pár věcí, které budou nějakým způsobem vynikat, ale vlastně jsem hrozně překvapená tou kvalitou, která je takové kontinuální a prostě jenom místama. Jsou někdy nějaké jako takové jako chyby, ale ne prostě nějaký zásadní, že to moc nevím. No, já jsem viděl zatím jenom tři, protože já nejsem v porotě, tak jsem toho využil, že nemusím vidět všechno, ale teda z toho seznamu, co tam je, co jsem viděl a na co jsem se třeba tady nedíval, tak tam je hodně filmů, který jsem viděl na jiných festivalech. Takže jako dobrý, tak vždycky to má velký výkyvy, jako mě vždycky zajímá hlavně příběh, protože je to všechno dobře udělaný řemeslně, ale mě zajímá ten příběh. Připomínají vám zdejší snímky vaše vlastní filmové začátky? Ani ne, já jsem teda točil pár filmů jako studentských v New Yorku na škole, ale to byly fakt jako my jsme vlastně točili v mnohem horších podmínkách, jo. Tady je vidět, že prostě měli ty herce profesionálně, tady to v tom New Yorku prostě sehnat už jenom povolení třeba na to někde točit je hrozně těžký, takže většina těch filmů se točí někde doma nebo na nějaký odlehlý ulici, takže my to moc nepřipomínáme, my jsme měli fakt jako těžký podmínky. Co byste doporučil začínajícím režisérům? Ať se snaží hlavně vyprávět příběh, protože já si myslím, že hrozně cítí teď z těch jako studentských filmů jak jako nějaký ambice jít na festival. To já vždycky úplně nesnáším a myslím, že jsou vlastně takový tři delší principy selhání. Jo. Ale není to jenom u mladých tvůrců, ale hlavně. Jo. Jedno je, že se budu snažit trefit nějaký trend, který teď frčí, a budu chtít udělat teda taky jako v tom trendu něco svýho. Potom druhý je právě ty festivaly, že hrozně chci na nějaký festival, tak udělám něco jako hlavně, ať to je divný, aby se to prošlo na nějaký festival. A třetí průser je, když prostě chtějí vyprávět o sobě, když má nějaký příběh, ono to je to v pořádku, ale s nějakým odstupem samozřejmě, jo. A když nějaký svůj prožitek, nebo to, tak to je prostě vždycky špatně. Není upřímnější pohled na věc než ten dětský. Proto jsme zavítali na promítání animovaných filmů a pár dětí vyspovídali. Hodnotíš letošní promítání animovaných filmů? No, já si myslím, že to bylo velmi úspěšné vzhledem na to, že my jsme se riadili sloganem tenhle film není pro starý, takže jsme tam zapojili i malé dětičky a ty vycházeli zůstali velmi spokojné.
Aj každý, no hlavne dneska to bolo úplne super. Akože toľko krásnych detských tvári som pokope dlho nevidela. Najkrajšie a najkreatívnejšie boli vlastne prípravy, keď sa chodilo do škôlok, aj jak sa točil ten spot. A lákali sa tie deti a škôlky na to, aby vôbec prišli na tieto dopoludnejšie projekcie. Tak vlastne ono to z toho vzniklo niečo strašne také nevinné a potom, keď sa tu objavili také malé detičky, ktoré naozaj vychádzali zo sály také strašne vtipné a rozosmiaté a točili sa ich reakcie, tak naozaj to bolo super. Tak holky, co říkáte na pohádky, jak se vám líbili? Dobře. Já? A který animáček se vám líbil nejvíc? Mně ten první. No, mně taky asi. Ten první. A o čem byl? O kuchařce. A chtěli byste takové akce častěji? Jo. No. Hlavně tu kuchařku, ta byla nejlepší. No, hodně dobré. Podařilo se nám sehnat Michala z Multikina, který nás provede zákulisím. Hezký dobrý den, tak pojďte za mnou, já vás milé rád provedu po našem úžasném Multikině tady ve Zlíně. Promítáme na digitálních projektorech, tohleto je projektor, tohleto je server, do tohoto se nahrávají filmy, z tohoto se filmy promítají. Z těchto kotoučů se tímhle zařízením převinuli na takovéto velké pásy plotry a promítalo se z plotru do tady téhleté promítačky a naspátek na plotr. Tak se promítalo z 35mm filmu, ale teď už promítáme všechno z digitálních strojů. Tady promítač se dívá na sál, v podstatě jedna kamera nám snímá plátno, druhá kamera je dohlediště, takže dole máme 6 sálů, 6 kamer, které nám jdou do sálu. Padl tady zajímavý dotaz, v jakém rozlišení, v jakém formátu nám chodí filmy. Tak normální film, takový dá se říct, že 90minutový, nám přijde na normálním harddisku, ale velikost už není nenormální. Normální film má tak 200 giga, takže normální film teďka třeba dvojníci, má zhruba 200 giga, což je tenhle ten film, je to normálně 2K. Kdyby byl ve 4K, tak počítejte, že by byl zhruba tak 350 giga. Pokud by byl film v 3Dčku, tak by byl taky kolem těch 300 giga. Takhle nám film dojde na harddisku a my máme možnost si ho takhle s tou harddisku rovnou nahrát do serveru. Filmy, které tady jsou nahrané, jsou ve speciálním formátu. Ten formát se mu říká DCP. Je to speciální formát pro kina. Jmenuje se to Digital Cinema Package. A vy k tomu potřebujete, abyste ten film přehráli, potřebujete k němu klíč. Ten klíč vám generují, buď se generuje v Americe, nebo v Praze, v Polsku, podle toho, kde má studio sjednaného výrobce tady těchto klíčů. Ten klíč musíte nahrát do toho serveru, on se spáruje s filmem, až proběhne to spárování, tak je film odemčený pro přehrání toho filmu. Navíc v tom klíči je obsahováno i období, ve kterém ten film můžete přehrávat. To znamená, že můžete mít film otevřený jenom na 2 hodiny, to znamená jedna projekce, nebo na týden, na 14 dní, na půl roku. Takhle funguje zabezpečení těch filmů. Takže máte speciální formát, který je přehratelný pouze v kinech a ještě to máte pošefované tím, že máte speciální klíč, heslo, které vám ten film otevírá a ještě na určitou dobu. Popcorn je snězený, kola vypitá, recept zde u konce a my se budeme těšit na příští ročník. Pro TV Neon Lucie Podolová a Markéta Mazalová.